Zdarec lidi, Michal Zdražil alias Mike Godwin a dneska krátký video pro oba dva kanály, pro můj vape YouTube i pro spolek nekuřáků. Pojďme se na něco podívat. Před nějakou dobou jsem vás informoval o tom, že probíhá iniciativa v rámci Evropské unie. Ta byla nějakým způsobem vyhodnocená, na všechno se můžete podívat. Proběhly argumenty, že stejně na to nikdo nebude brát zřetel, že to nikoho nezajímá, ale 24 359 připomínek, včetně jedna z posledních připomínek Česko, paráda, výborná práce, děkuju. Tady se můžete podívat na veškerou zpětnou vazbu, na statistiky, projít si to, jo, podívat se na všechno. Tohle jsou věci, na které Evropská unie prostě musí reagovat. A teď přichází další věc. A to, že Evropská unie zahajuje druhou vlnu konzultací, která poběží do 16. května 2023. A opět chce komise znát váš názor. Veřejná konzultace byla zahájena. Váš příspěvek bude zohledněn při další práci na této iniciativě. O co jde? Jde o to, že TPD má v nové verzi limitovat různé příchutě a má celkově i vaping dost ořezat. Od vás by bylo výborný, kdybyste se vyjádřili a řekli, takhle jsem přešel na vaping z cigaret, používám takovou a takovou silu nikotinu, snažím se to třeba snižovat, nevím, jak vy, já, jo, a používám takové makové příchutě. Nesnáším třeba tabákovky, já osobně je mám rád, nechci vás navádět, abyste nějakým takovýmhle způsobem křivili samozřejmě tyhle ty dotazníky, jakože nesnáším tabákovky, nezakazujte nám obecný příchutě, prostě řekněte svými slovy pravdu, jaký příchutě používáte, co vás na vapingu baví. toto je sice celkově připomínkování hlavně pro prodejce, pro obchodníky, ale i vy máte právo se tady vyjádřit, přihlásit se a celkově sakum každý hlas se počítá. Já vás proto prosím, nebuďte líní, i Noit se v tomhle tom participoval. Tak, mám tady uh, druhou část, a to je dotazník ohledně TPD Trojky. Uh, je to chvilička zpátky, uh, což mě, uh, co mě přišla zpráva uh, o uh, že. Ať se... Pán pekla, uh, klučík ze Slovenska, veliký vapingu, jmenuje se Marián, taky mi psal. A tady je jedna věc. Obrovsky cením, že se někdo ve svém soukromém čase angažuje a na takovéhle zprávy se dívá, rozesílá je dál a ujišťuje se, že si jich lidi všimnou. Velikánský, obrovský palec nahoru. To mrknul, je tady nový dotazník ohledně TPD trojky. Já vám ho dám do popisku dolů nebo do připnutého komentáře. Dám ho do připnutého komentáře, takže si můžete mrknout na připnutý komentář a tam budete mít odkaz na ten dotazník. Díval jsem se na to, otázky jsou celkem srozumitelné, takže nebylo by špatné, kdybyste dotazník vyplnili. Udělám to samozřejmě úplně stejně. Noidovi obrovský děkuju, že se v tomhle tom taky participuje. Upozornil na to lidi. Poprosím vás, běžte do toho stejně zařaďte se zase do té iniciativy, napište tam co nejvíc o vapingu, jak ho vy vnímáte svými slovy pravdu. I kdyby neměla být krásná, i kdybyste měli mít nějaké negativní připomínky, myslím si, že všechno se počítá a všechno patří k téhleté demokratické debatě. Z mýho úhlu pohledu nerad bych se dočkal situace, jaká je teď někde, myslím, v Holandsku, nebo kde nejsem si absolutně jistý, kdy zakázali všechny příchutě mimo tabákových. Jo. Nebo v Austrálii aktuálně ben na nikotin. Nebo v Tajsku ben na úplně celý vaping. Takovýhle věci nechci aby v České republice nebo obecně v Evropské unii proběhly, protože uh, tak, jak se Anglie směřuje, se mně obrovsky líbí. Co znamená přechod do života bez cigaret a následně se zbavit i toho vapingu. Absolutní paráda. Díky předem. Díky i Noidovi za to, že e, se do tohohle pustil. Zatím je to jeho patronský video. V pátek bude veřejný. Je to jeho vlog, klasický. OK. A vám díky za to, že se do toho zapojíte. My se uvidíme za chvilku na streamu. Tam to poběží taky. Jo. Takže přijďte za náma na Twitch, budeme se na to spolu dívat a budeme to spolu probírat. Já se s váma loučím. Přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Nebuďte líní, vyjádřete se. Máte za to ode mě palec nahoru. A to je všechno. Nekořte klasické cigarety. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím, čau.